Uprostřed jedné vesnice se nachází opuštěný baráček. Čas v této budově se zastavil před více jak 20 lety a od té doby chátrá. Věci, které zde poslední majitelé zanechali, naznačují, jak moc se jedná o starý barák. Ale co jsme při vstupu do budovy našli, to se dozvíte ve videu. Určitě připravte tlačítko lajku a začínáme. Tak jo, čau lidi, vítejte opět u dalšího průzkumu, jak vidíte tady Ondra. Čau. Klára za kamerou. Čau. Jinak rovno jim dejte odběr, ať na to nezapomenu, followy na Instagram, potřebují co největší sledovanost, aby pokračovali v natáčení těchto budov. Přesně, už my na to chceme. My se nacházíme v jedné nejmenované vesnici na Moravě, auto, co je teda největší bizár, všude jsou důchodci. Teďka jsme potkali bezrukého Andyho. Jo. Chtěli jsme si vymyslet ze srandy takovou legendu, že tady bydlel poltergeist Andy bez ruky, který tam straší, ale my fejky nenatáčíme. Přesně. Ahoj Romane. Ahoj, zdravím tě. Okay, to nemá být urážka, ale spousta takových lidí dělá fejky. Každopádně, nacházíme se teda před nějakým opuštěným barákem, co jsem viděl fotky. Je to zachovalý, převážně rozházený a je to z dob komunistů zhruba, něco takového. No to i tak vypadá. No je to malinký, je to tak na 10 minut video, ale myslím si, že je něco lepšího než nic. Příští video, co chystáme, půjdeme přespávat na opuštěný zámek, kde je potvrzený mnou, pravým urbexákem a nefejkařem, že se tam opravdu dějí nějaký paranormální věci. Půjdeme tam přespat, je teda zima, takže už i teďka je chladno, tak tam přespíme. No. Ale ještě jsem chtěl říct, no, že ten dům je teda velmi docela zachovalý, pravděpodobně. Jsme ji nakoukli, takže nebo to už nestřílím. To je jedno, no nakoukli jsme tam a jediná cesta je zezadu, no. Ze předu za brgany, takže tak no. A doufám, že se vám video bude líbit, no a my se tam jdeme podívat. A dejte like tady na tohle video a like, sdílejte to hlavně. Já chci peníze. Jo, já taky už. Tohle je teda ten barák, zepředu je vchod zavřený. A tady Ondra s Klárou. My musíme přelíst jakoby... Čekej. Jsou tam dokonce věci zevnitř. My musíme přelíst tady přes zahradu. A musíme být hlavně ticho. Protože tam bývá pes. Piča. Jo, prdele. Jo, tudy má se leze. Ten barák vypadá dobře. Ten barák vypadá dobře. Ty vole. Hej, pojďte sem. Tohle z toho jsou normálně vajíčka. Tady někdo nakradl vajíčka, ty vole. Ale říkali jste, že jsou vajíčka drahý v dnešní době. Můžeš si nabrat, jestli chceš vařit. Ty vole, ale dobrý jako. To je funkční elektřina, ale to bych nerozblikával. Hej, já už vím, jak to pojmenu. Dům kradených vajíček. Normálně jak zloděj kradl vajíčka tady, ale. No, asi jo. Ty vole, zvenku tam jsou lidi. Ty vole. Jo, to jo, ale víš co. Mě se ten pes, víš, aby neupozornil. Mohla mě furt štěká, ale bomba co dobu ticho. Teďka začal štěkat. Co pěkně starý věci toto, ale všechno. Jo.
jako já už cít pryč trošku díky tomu psovi. A jsou tady dobrý věc jako v tom baráku. No. Já přemýšlím, jestli půjdu ještě nahoru. Jo, jinak on má nový světlo, Vondra. Nový světlo. Hele, ale zkusil bych co nejdřív pak jít, jo, díky tomu psovi, protože mi to takové neupozornil. Co tam je, hele? No. Ty jo, nevím, jestli se to nepropadne. Ty vole. Mám jít nahoru. Jo. Se propadnou asi. Hodím trošku. O, tady nic není. No, uvidíš. Počkej. Hele. Malinko, víš co? Já už jsem připravený, nevíš, že spadnu. O. Dobrý v oblečení. To je pěkná televize. Pěkná televize. Tyjo, ty knížky staré tady. A to se mi hodí do autoškoly. Co to je? Pravidla silničního provozu. Co to je? Výstražná znamení. Česnek. Já si myslím, že tady někdo je, víš, protože ty kutíkej. Jsem se lak. Hej, ale Vondro, kurva, ticho. Tam už nepůjdem, tam už nepůjdem. Ale jako dobrý věci tady jsou. Tam je poklad v Minecraftu. A tahle televize by ještě fungovala, podle mě, ale... Jo, jak to je tady takhle úplně na vesnici venku, takže... To jsou starý věci všechny, no. Když jsem vás vedla tady v té skříni, ale to se nedá otevřít, a jo. Jo, jako dobrý věci tady jsou. Strašně se propadlo tady na těch schodech, ty. Normálně tady funguje elektřina, takže to je prostě hustý. Nevím, no. Ale nesmrdí tady ten byt moc, jakože takovej, nevím, no. Toho jsem si někdo všiml. Ale jako dobrý věci tady, no. Já si ještě dám na Instagram, tak počkejte. Tak. Hop, tak. Jako je hustý, no, že to tady takhle někdo nechal, ten barák. Na pospas. Jinak to já normálně to jo, zacenzuru tady ty obálky. Já normálně ten barák asi fakt pojmenu Dům kradených vajíček, ty vole. Nebo já fakt jako nevím. Asi jo, no, Dům kradených vajíček a bude to. No a to je takhle nějak všechno z toho baráku. Ještě se kouknu teda, co je tady a... No, starý kabát. To je nějaký... stožky a kus světla. No. Jinak by mě zajímalo, kolik tahle židle stojí a jak je stará, protože tohle, jestli Denis zjistí z té Weetwix, tak už to asi zmizí, tady ta židle. Teď jsme našli kladivo a tím si ten jednoruký Andy usekl, nebo rozmátil druhou ruku. Jo, přesně tak. A pojďte. Normálně poltergeist se tady hýbe. Oh. Tu ruku jste neměl dávat. Víte, se to hýbe, ano, je poltergeist. Se všude poltergeist. Ty vole, poltergeist, a tady udělal zvuk s tou židlí. Jo, no. Poltergeisti. Jo, jinak prosím vás, pokud někdo bude prosit o lokaci, tyhle lokace nikomu posílat nebudu, jo. Ani Kláro, ty ne. Taky ne. Protože sem pak najde Denny a nějací jiní lidi, kteří to sem buď budou rozmátit, vykrást a... No.
a nedopadne to moc dobře. No a my už nějak půjdeme pomaličku k závěru tohohle z toho videa. A jinak určitě budu rád, když mě podpoříte tlačítkem díky, nebo v popisku pod videem máte bankovní účet, protože za každou korunu můžu koupit nějaký nový světlo, a nebo prostě můžu zlepšovat svou tvorbu, ať už je to nová kamera, kterou plánu, že bych někdy koupil, až mu peníze. Tak i na tu cestu, protože ten benzín jako... Stala se nám taková jedna věc, ta vesnice se jmenuje stejně jak ještě jedna, takže my jsme si tu jednu vesnici spletli a jeli jsme vlastně jako do druhé, takže jsme vlastně zbytečně o hodinu navíc cestovali a ten benzín utíkal, no. Takže tak, no a už to tady nějak prozkoumáme a odjedeme. Blíží se vlastně teďka už tma a jedeme přespávat na opuštěný zámek, kde už jsem teda byl shodou okolností, ale ta aktivita paranormální tam jakoby je. No tam jsou nějaké věci za mnou. No, takže to je takový zajímavý baráček celkem. Ale ticho, hlavně. Je to takhle svědět. Tak jo, jsme na závěru dnešního videa. Sami jste viděli opuštěný barák z doby komunistů. Možná je to starší. Tam vylízá vzadu Ondra. Klára už je bez masky, takže to nebudu natáčet. Moc vás všechny zdravím. Ano, zdravíme všechny sledující našeho kanálu. Doufám, že se vám teda tohleto video líbilo. Určitě hoďte like, hoďte odběr. Myslím si, že tahle lokace byla dost zajímavá. Nevím teda, po kom tenhle barák byl, nevím historii, ale žádný poltergeist tam asi není. Žádný bezrukej Andy se tam nezabil. Možná, ale to... možná tady bylo, pozor Andy. Jo no, pozor zlý Andy. Takže tak, ale podívejte, jak říkám, ty fejky se hrozně jednoduše dají udělat. Tuhle lokaci nikdo nezná. Stačilo si vymyslet prostě, že se tam někdo zabil takhle. Je to tak? Jo, stačilo tam napsat nějaký dopis tím starým písmem a hotovo. A uvěřili byste tomu. Jo? Takže prosím vás, nevěřte tomu, co vidíte na internetu. Každopádně, jak jsem říkal, můžete mě finančně podpořit, můžete hodit like, odběr. Ondra, Klára, hoďte jim taky odběr, zaslouží si to. Ondra se blíží k tisícovce a Klára se blíží k pětistovce. Pětistovce skoro, no. No, tak jim to dejte. Chcete něco ještě vzkázat, abyste dostali odběry? Tak jenom bych chtěl vzkázat, že budeme prostě pořád féroví, jako jsme byli doteď. A mimochodem, fakt opravdu krásná lokace, takže ty jsi to říkal, ale jestli opravdu někdo znáte tu lokaci, tak to neprozrazujte, protože by to byla škoda. Jo, znáte lidi. Je tak všechno, co bychom tak nějak řekli. A asi tak no, hoďte like, hoďte odběr a na Instagram, když tak nám hoďte follow, který máme v popisku a my jdeme na další lokaci, tak se mějte a čau vec. Čau.